105 гнасву роки я лишь сказа до нынешнего дня. Вражки и повсвозы рыбского фантазии. А выпала в солнце. И страх. И страх. Чего смевал, кто же záhady, která přes všechny možné odpovědi, které do dnešního dne byly dávány. Naše znepokojení nad tím, že tato záhada byla zodpovězená. Naše znepokojení zůstává. Pro mě je už jenom pouhý pohled na ten název. Ta korespondence datová je v angličtině. RMS Titanic Royal Mail Ship Titanic. Nebo někde jsem tedy viděla uvádět Royal. Někde jsem viděla uvádět Royal. Mail ship, Royal Mail Steamer. Ship je loď a steamer je parní loď. Tak již jenom tedy ten pohled na radiaci a bych řekla břiškování toho názvu evokuje katastrofu, tu neodvratitelnou a její příčiny závažná. Když se tedy podívám na tu zkratku, tak když bych chtěla dekorovat ještě z jiné roviny, než je tedy ta pošta, ta korespondence pro tebe, kterou tato loď pro tebe znamená pro lidstvo, tak je R, které zastupuje písmeno R, tady zastupuje záření, radiaci. Radiaci měsíce a slunce. Které oba dva, ten měsíc i to slunce, se hrály významnou roli. Tady přitom to nehodě. A dále tedy, když zase na hladině vodní, tato zkrátka byla odražena na hladině Atlantiku. Když se nedívám tedy zezadu pospátku z jiné strany, tak ji čtu jako tedy SMR. SMR je nová moderní technologie pro zápis disku, údaje do disku, kdy pro ušetření prostoru na tom disku se vytváří překrývání stop, je to takzvaná shielding magnetic recording technologie. Záznam, magnetický záznam, kým překrývám stop, na internetu jsem našla
obrázek, že to vlastně takové spirálovité překrývání stop, které tedy ta spirála se zužuje tom směrem nahoru. A to je to, co já na tom místě vnímám. Magnetickou spirálu. Já, když se objevovaly ty záznamy o Kryonovi, který se představuje, já jsem Kryon z magnetické služby Země, tak já jsem tedy vnímala, že je to zdroj opravdu nějaký, který tady je. A rozhodně tedy jsem to nepokládala za zdroj, na který já bych se chtěla obracet. A tady tato spirála, co potom dál, v rámci tady této, že to je analogie. Až nyní ta novodobá technologie vyvinula tady tento systém. Ale tento systém byl analogie tohoto systému, já vnímám už v té době, tedy v tom Atlantském oceánu a vůbec jako mechanismus, na kterém se některé věci, které se a ty okolnosti ohledně Titaniku a jeho zkázy vydaly v světle. Na tom místě zkázy Titaniku já vidím magnetickou spirálu. Která po nejvíce tedy souvisí s měsícem, do určité míry i se sluncem, ale nejvíce tedy s měsícem, který ale zase je ovlivňován sluncem, řeči. To slunce nemůže být vynecháno úplně s pozorností. Takže není to tedy jenom ta radiace, která tam také hraje roli, ale je to i ta magnetická spirála, záznamová. Ta záznamová magnetická spirála, ona již se projevovala po samotném vyplutí a ty tak jako ze Southamptonu, kdy jako magnet ta loď přitahovala srážku, přitahovala cokoliv, co bylo kolem. Přitáhla srážku dvou lodí, ke které nedošlo, ale málem. Musíme počkat. Vidět, tak bude chodit pořád. Přitáhla srážku dvou lodí, přitáhla písek, který se tam mezi šrouby dostává. Když k té srážce s těmi lodí nedošlo, ale máš. Muselo by být na to úsilí nějaké, který k té srážce nedošlo. Zajímavé, že jedna z těch lodí patřila společnosti SS New York Line.
A další věc, že přitáhla člun potopený a 800 metrů a ta za sebou, než ten člun, který se podařila vyprostit. Na existenci tady této spirály upozorňuje také mytologie. Mytologie nikoliv řecká. Mytologie nikoliv řecká. Která má také svůj vznik kosmu, svoji kosmologii. Ona se vyskytovala na řeckém, na místě Řecka, tu Peloponéském ostrově, předtím, než tam přišli Řekové. A tam je velice výrazná podobnost. A bohyně tedy jejich mytologií také tvořila z chaosu, povstala z chaosu. A když pocítila za sebou, za svými zády, přitom jak tedy se rozpíná ve svém vědomí severní vítr, poté pro její existenci povstal had. Já právě vnímám té elektromagnetické spirále a ona zase tvořila tu svoji kosmologii s tím hadem. Takže já tam vnímám magnetismus, tu sílu. Hada, té spirály magnetické, tedy toho mytologického hada, anebo tedy jinými slovy magnetické spirály. Protože tam, tedy v této mytologii, tedy té bohyně s hadem a její a tvorby v jejich spojení vznikaly planety. Vytvořila se tedy tato mytologická kosmologie. A co se týče té radiace, měsíce, radiation, moon and sun, nebo řekla by radiation of moon and sun, nebo sun and moon radiation. Takže radiace měsíce a slunce, tak tam, který potom sehrál roli ten optický klam. Který já jsem viděla ve tvaru diamantu, ve tvaru tedy kosa čtverce. A tam je tedy opět velice zajímavá ta tam
tam je velmi zajímavá opět ta skypská mytologie. A tady tuto radiaci vnímám ve zbytosti také tedy z řeckou mytologií. Ten Titanic, on patřil do takové výrobní řady nazvané Olympic, do výrobní třídy Olympic, což byla první loď společnosti Star One, což byla první loď společnosti White Star Line, společnosti Bílé hvězdy. To jméno Olympic je odvozeno od Olymp. Olymp, to byla hora, na které sídlila, nebo tedy ještě podle té mytologie řecké sídlí, je 12 bohů, jejíž část stojí Zeus. Ale to slovo Olymp, Olympos, pochází z toho pelasgipského, tedy z pelasgipského jazyka, kde má význam vrchol, hora. Když to v té řecké mytologii je ten Olymp přímo konkrétní hora. A já vidím ten vrchol, ten tedy tu horní část toho diamantu, jako tedy to vyzařování té hory Olymp. A nejenom to tedy, ale já tady tento útvar se potom viděla zdvojený. Jednak tam byla záře tedy toho Olympu, té hory, čili toho zodiakálního působení osudového, ale mnohem silnější je tam tedy ten, já mluvím tedy o té horní polovině pořádanou toho diamantu. Je tam tedy silnější, velice silná, bych řekla až zase ta hadí, magnetická síla, na kterou upozorňuje opět mytologie v souvislosti s Titánem Atlantem. Atlas byl Titán, potomek, nebo stále je v tento letič. Potomek, přímý potomek Gaji a Urana. Gaja opět povstala z hlasu. A když se zbouřili titáni proti olympským bohům, tak je vedl titán Atlas. A po potlačení vzpory a potrestal Zeus tak, že ho nechal držet tu nebeskou klenbu na zemi. Tu na úrovni vědomí té hory Olympu. Na úrovni vědomí planet. Přitom Atlas v té pelasgické mytologii spolu s Fébe jsou spojení s měsícem, který obíhá kolem země. Takže by se dalo říct, že ten Atlas byl měsíční mocnost. Také boje. A v té řecké mytologii on je potrestán
Persem, který zabil Medusu. Mytologickou příšeru. On se setkává na cestě tedy z toho ostrova Gorgon s Atlantem, který drží tu klembu. On se mu posmívá a Perseus aby vyvrátil jeho pochyby, ale zároveň ví, že ho i tím tresta vytáhne z toho uzlíku, ve kterém tu hlavu Meduzy má schovanou, protože každý, kdo na ní pohledne, tak zkamení hrůzou. Tak i tedy tomu posmívajícímu se Atlantovi ukáže a zkamení hrůzou. A promění se v tu horu. A protože on má na starosti tedy ty vody oceánu, aby nad nimi držel tu klembu, aby nedošlo ke zhroucení klem, aby nedošlo ke spojení vody a nebes a vody oceánu, či těch dvou skupenstvů, tak se nám opět velice zajímavě projímá to fyzika. Tak já mluvím o té korespondenci, kterou také dodává mytologie, že? Tak on tam skamení hrůzou a to je na tom místě právě, kde je ta magnetická hadová spirála a kde je tedy také to místo děsu, to místo hrůzy, kde se každý zastaví nebo kračuje. Je to místo děsto, kde nemíš pokračovat. A na to místo připlul Titanic. V onu noc ze 14. dubna na 15. duben roku 1912 byl měsíc obrácen k zemi svojí neosvětlenou částí. Byl ponovu. Až k ránu se objevil ten uzouký srpek měsíce, kdy začíná písmeno D. Byl velice uzouký ten nout. Já jsem ten měsíc viděla obrovsky ozářený. Jakoby vystupoval, jako když slunce se objevuje, stoupá nad obzor, tak jsem viděla tak nastoupat. Když jsem se dívala hledem na tuto osudnou noc, tak jsem říkala obrovský měsíc, obrovský, žlutý, ozářený, žlutý, jak se vyhoupl na ten obzor směrem zhůru nad zemí. A potom, až potom jsem uviděla takový světlebéžový srpek. Kolem něho to namaluje. Obtažený do toho písmena D. Ale až později, nejprve jsem viděla jenom to slunce. A jak to slunce stoupalo vzhůru, tak se objevil ten srpek
a zvýraznila a zvětšila, byl teď to pořád ten počínající měsíc Pana Boha. Měla spíš barvu takového bežového narůžového. O měsíci nás učí, že se neotáčí kolem své osy, že tedy vlastně stále tou jednou stranou je obrácen k zemi a otáčí se kolem ní. A to, jestli je ozářen sluncem a svítí zemi nebo ne, tedy je určeno jinými faktory, ale nikoli tím, že by, tak jak nás to teda učí dnešní věda, že by se otáčel kolem on své vlastní osy. On je představován, jako kdyby to bylo z našeho pohledu vlastně talíř, který se kolem nás otáčí. Ale já jsem tam střihla, že to není tak, že on se otáčí kolem své osy, ale na úrovni toho magnetismu. A proto my to nevidíme. Takže naopak v tu osudovou noc tam byla velmi silná magnetická záď, která korespondovala s tou spirálou. S tou magnetickou. Titaniku osudu nyní. Protože tím otáčením magnetickým se tam vytvořil k těm vrcholům horám, jak o kterých jsem mluvila, se přidal ještě celý ten kosočtverec, který vytvářel ten optický kam. Magnetický. Vytvářel optický magnetický kód. O kterém jsou důkazy nejenom tedy v té datové korespondenci, o které já se zmiňuji, a také tedy v tom popisu té souhře. Souhře těch událostí. O tom, že se bude špatně vidět, svědčí již ten příběh uzamčených dalekohledů do sejfu, místo aby byli v koši Titaniku na rozhledně. O tom rozhlednovém koši pro strážní hlídku. Ty dalekohledy byly z koše přemístěny na jiné místo a potom položeny do sejfu a klíč zůstal na pobřeží. Je otázka, do jaké míry by ty dalekohledy byly platné k té tmě, k té temné noci, že ona byla ozářena tím magnetickým. To magnetickou stranu, se tam zářil magnetismus, který aktivoval tu spirálu ještě v centra, tu hadovou spirálu. Další záležitosti, další události, která o tom vydává tady tuto hmotnou příběhovou korespondenci, je přítomnost lodi Samson norské, která byla Titanic v době, kdy on se srazil s vrhem velmi blízko. Ale neměla rozsvícená světla, protože to byla pašeráčská.
A když loď Kalifornián, která byla dále od Titaniku než tedy tato vaše rádská loď, se snažila zjistit, kdo vysílá světlice SOS, tak tam měla optický klam, že ty světlice vysílá tato loď, která pro ní byla naprosto v pořádku, když tedy viděli, že vysílala světlice, ale z jejich pohledu byla naprosto v pořádku. A jinak tedy nekomunikovala. Takže tam došlo k tomu optickému oklamu té záměny lodí. A až potom se jim tedy zdálo, že ta loď jedině nakloněná, ale nedokázali rozluštit tedy ty světlice, která loď je posílá. Takže v tom okamžiku, kdy se Titanic utápěl, si radista lodí California šel klidně lehnout, říkají ty usno. Zase tam hraje už ta blízkost, ta korespondence toho, že ten kapitán lodí sám se měl strach. Ten strach převládl nad tím, že by chtěl pomoci Titaniku, ale když se zase vžijeme do jeho uvažování, že kolem byly další lodi, a že nemohl vědět, že tam jsou záchranné člony a nemohl vědět, že ty ostatní lidi také nepřijdou na pomoc. Že tam bude hrát roli ta magnetická rušivá rezonance a ten optický klam. Norská loď vezla pašované zboží, které se nazývá v angličtině, ale je to i tedy přijato do jiných jazyků. Je to tedy přijato i do jiných jazyků. Nazývá se kontraband. A já jsem se podívala, mě zase zaujal tedy ten jazykový kód, ten ta datová korespondence, kterou já se zabývám. Band v angličtině má několik významů. Jednak je to stuha, na kterou jsem už upozornila, že v tom logu je podivně svinutá stuha, podivně skroucená a v podstatě tedy směřující vinou přise dovnitř. Že tedy a směrem ještě nejvíc dolů, že tam není žádné východisko té stoji, že by se vínu nehledá, že to tedy není cesta, která by pokračovala. Je to jenom jakoby úsek té cesty, žádné pokračování. Svíne se zpátky, tak jak se rozvinula, tak se svíne. Do bodu nula existenčního. Ale on má to slovo band, v angličtině má také význam v oblasti technologie. Já si to musím připomenout.
Ten už znám slova band v technologii, technická technologií. Znamená rozsah frekvencí a světelných vln. V rádiu a v radaru. A před tím slovem band, před tím rozsahem těch frekvencí, je slovní spojení kontraprky. To znamená, že tam byly překážky. Že tam byly překážky pro kontakt. A že tam byly podmínky pro optický klam. Že tam byly podmínky pro ten optický klam. Dále to band znamená v angličtině materiál, který je určen pro zpevnění. Může to být také třeba ocel. A zase při tímto kontra, to znamená, že ta ocelová konstrukce Titaniku na ten optický klam jsem vnímala, když jsem se dívala na tu prezentaci, třeba jak ji udělal režisér Cameron ve filmu o Titaniku, nebo jak ty prezentace byly před tím, jak se ta loď potápěla. A nesedělo mě to tedy s tím, jak jsem to vnímala. Že já tam dostala tady ten kosočtverec, že ty lodi se tady otáčely a přitom zvyhovaly nejprve tedy směrem nahoru obě dvě ty hlavní poloviny. Že to sice bylo s otáčením, že tam dělali obě dvě ty pohyby, tak, než potom zase šli do... Že to sice bylo s otáčením, potom je s vynořováním, ponořováním, ale že to potápění a potom tedy hlavně do té, na to dno tedy bylo v tom písmenu B, o čemž tedy mluví to video, o kterém jsem si už zmínila. Je to video z poslední výzkumu, které vysílala historičena BBC, kdy tedy vědecká výprava podnikla zkoumání dna a zjistila tedy také to, na co upozorňuji, když jsem mluvila o nápisu White Star Line na té stuze. Že tedy se Titanic rozpadl na tři části. Ta prostředí byla menší, ale nebyla roztříštěná, oni na tom dně našli. Takže potom ten trup mohli sestavit zpětně, mohli tam na to místo vrátit, když zpětně sestavovali. Ještě se vrátím k těm rušivým vlivům, že tam tedy byl optický klam. Údajně tedy podle těch různých informací o Titaniku
které tedy já čerpám z internetu, tak... Ale zase to tedy koresponduje s tím, když jsem četla tu zprávu, jak dával první důstojník Murdoch, po té, co mu bylo oznámen ledovec před lodí, jak dávala pokyny k otočení lodi, tak mě bylo jasné, že tam došlo ke zmatku. A našla jsem tedy článek, který tady má také tady tento názor, že on si pletl vlevo vzadu, doleva doprava. Nebo že tam došlo k záměně toho pokynu doleva doprava. A že radista, který vysílal SOS z Titaniku, se tedy údajně pletl. Během té události, kdy byla v něm aktivována ta hadí spirála, ta magnetická, tak jsem viděla, jak ty špičky, které tady to, protože tady došlo k proložení několika, tady nahoře došlo k proložení několika těch trojúhelníků. A tak oni začali vystupovat k měsíci. Jako kdyby ten měsíc tenkrát oné pro Titanic tragické noci jako kdyby odsával k sobě takový rytský, společenský, matrixový magnetismus. Jako kdyby si to bral zároveň a s tím, jak si Atlantský oceán bral ty rytské životy, ta těla, tak ten měsíc si bral ten magnetismus, který ta těla přivedl na tu loď a s tou lodí je přivedl na to místo. Jako by tam došlo k akumulaci toho na tom bodě, tak jak byla exploze na tom Titaniku, tak došlo k té magnetické explozi. Akumulaci toho magnetismu, té spirály, plus tedy ty ostatní souvislosti, o kterých jsem mluvila. A tak jak padala lidská těla ke dnu a části lodi, tak vystupoval k tomu měsíci ten lidský magnetismus. Ale vůbec ten matrixový, ten světový. Protože celá tato kauza, celý tady tento případ. Protože Titanic, to není jenom příběh, to je případ. Tak je to událost, je to příběh a je to tak všechny ty drobné příběhy, události, které se kolem toho odehrály, ty varovné události, ty
které se dají zaznamenat do příběhu, do popisu, včetně teda té datové korespondence, o které já mluvím, tak oni byli nějakým způsobem zmodelovány, vytvářeny tím měsíčním magnetismem, o kterém jsme nevěděli, jak se měsíc otáčel, jak na nás působil ještě jinak magneticky. Jak působil na přitažlivost věcí a lidí. Ono tam samozřejmě, protože on to šlo přes ten Olymp, potom přes ten Zodiak, tak tam hrála do určité míry karma. Ale nebyla to tedy jenom karmická. Tady toto je pošta, informace pro lidi, že celý tento matrixový svět je něco, jako kdyby byl utaven z magnetismu, zmodelován z magnetismu. Lidská podoba, vědci dokonce číst, barvy, jak my je vnímáme. Ten bod v atlantském oceánu se začíná řešit, ale je to také otázka času. Je to tady také otázka času. My jsme měli nedávno super měsíc, super úplněk. Já několik dnů předtím jsem již viděla ukazy. Je velice analogické, že ten super úplněk byl z noci 14. listopadu na 15. listopadu, že tam zase to číslo 14 a 15. Tedy co se těch nocí týče. A já jsem byla překvapena těmi obrazci, které se mě kázaly. Kázaly se mě tři kruhy. Ano, já se to malovala narychle do sešitu. Ukázaly se mě tři kruhy, já je obtám teda, ty tři kruhy, jsem mohla dát černou. Aby to, ne modrou, ony byly modré, to bylo zajímavé modro. Modrou a černou, kdyby se mě měla. Tak modrá ukazovaly se mě tři kruhy. Vůbec prostě v prostoru země, ale hlavně tedy ve vodě. A potom tedy se mě ukázala hladina vod, hladina oceánu. A takže se mi ukázaly nejprve tady tyto tři kruhy a potom hladina vod a hladina oceánu, moří, prostě hladina vod. A z toho tady tento zase vetovéčko. Aby nevidím, aby jsou velmi dole nakreslené. Cože? Ty kruhy nevidím, jsou velmi dole. Aha, tak se mi ukázaly ty tři kruhy.
tady a potom se mi ukázala hladina vod a na ní nejprve úhel, tak to věčko, ale ta energie již nešla dolů, ale šla nahoru. Šla nahoru k měsíci. Dokonce jsem i vnímala ten magnetismus toho. No, potom jsem to identifikovala jako úhel alfa. Čili úhel, opět úhel toho kozočtverce. Toho kozočtverce to bylo. A z toho úhlu byla vytahována smíla z té vody. Ale vnímala jsem to jako pozitivní jev tentokrát. Jako kdyby byl vytahován ten neklid těch vod. Chaos těch vod. Jako kdyby byl vytahován ten element živel, protože voda je živel, nebo také jako nádherný éter, že jako životodárná látka, vysoká, vysokých kvalit informačních, a nebo tedy jako živel, a živel to je ten neklid. Já jsem vnímala, že vlastně skrze ten úhel alfa měsíc vtahuje k sobě ten neklid. Ale vtahuje tak, že ten neklid se ztrácí. A jako kdyby si spíš naopak, tedy skrze ten úhel alfa, ten měsíc bral, protože úplně jak to je příliv a odliv, že to jsou ty sinusoidy. Vlastně vlny jsou sinusoidy. Jako kdyby si z té vody bral pro sebe to lepší, co zemská voda má a co ten měsíc nemá. Jako kdyby byl obdarováván. A tady tyto tři kruhy jsou zajímavé, ale nevím, zatím nevím, proč jsem je tady viděla. A dále se mi ukazoval obraz ten hladiny oceánu. Ukázal se mi obraz hladiny oceánu a moří. A na něm tedy ta hojní vlna udělala takovou velice tedy jako sinusoidy a ta jedna tedy přistoupila vysoko. Zase jako kdyby šla k tomu, jako kdyby šla k tomu měsíci. Je to tam vidět? Tak, ano. A šla tedy k tomu měsíci. A to znamená, že jako kdyby se měsíc měl více přiblížit k zemi. Ještě jsem něco viděla. Aha, a potom jsem viděla tady to, co jsem namalovala jako poznámky. Že já teď vlastně otevírám takový deník, do kterého jsem si rychle namalovala poznámky. Tak. Tady jsem vlastně viděla tady tyto magnetické čáry a
jak se mění v trhané, jak se tedy mění to se vnímá zase pohyb v zemské kůře, pozitivní změny, že se tam mění magnetismus. Že tedy se tam mění magnetismus. Což tedy znamená uvolnění, ale ten světový matrix, on se ještě nerozpustil. A nebezpečné zacházení s energiemi a manipulací přírodních jevů a nebezpečné zacházení s manipulací přírodních jevů, výroba technologií pro manipulaci s přírodními jevy, ta nebezpečná a s manipulací lidským vědomím může způsobit další titanik, další akumulaci toho magnetismu. Protože ten magnetismus i vlastně působí i ve vzduchu, že by se naopak mohlo zrknout nad tím plynným skupenstvím, tedy v oblasti toho plyna skupenstvím. I žádný titanik, žádná děsi. Tam se realizoval velice silně ten frekvenční vzorec chování o přežití, kdy někteří lidé tedy propadli až zbavělost. A někteří lidé naopak se zachovali hrdině a důstojně. Zase takové protipoly se tam vytvořily. Ten magnetismus, ta magnetická sféra, s kterou kontaktuje ta spirála a ten magnetický měsíc jsou velmi důležité, protože my nemáme vyhráno. Tam došlo k uvolnění těch entit, které, bych řekla, odcházejí z oblasti měsíce na úrovni těch mytologických archetypů, těch sumerských hlavně tedy a v rámci teda slunce také těch asyrských. Ale ten problém toho magneticky otáčejícího měsíce zůstává a záleží na jde. Lidstvo to má v rukou. Žádný titanik. Žádný
Żadnej prawdy na dnie obca. Żadna zazy oczy. Ale pożbena. Potupnie leżący na dnie oceanu, potupę na płycze. Ke třem kruhům se možná jednoho nevrátím. Třeba to bylo jenom přechodné, ale je to tak důležité, když mi už nepřicházejí do vědomí. Významově. Takže to byl konec deníku. Případ Titanic není uzavřen. Protože ten magnetismus, ta magnetická sféra, ta spirála, i ten kozočtverec z toho optického klamu, magnetický měsíc, který jsou. I ta kamenná hora, město. A věřme a doufejme a pracujeme na to. Aby už nebyla hvězda zkázy ledového, nelítostného srdce ledovce, ale jenom hvězda betlémská, anebo hvězdy betlémské, nebo jiné krásné. Už se tak rádi setkáme. A budeme šťastní, když připutují k nám. A my budeme nyní připutovat k nim. Už žádný detalik. A tak se na to těším. Žijeme v naději. A pracujeme pro uskutečnění dráhy jasné bílé hvězdy utěchy radosti.